Pokud nalejeme vodu na pánev, která je zahřáta na 100 stupňů Celsia, tak voda začne vřít a vypaří se okamžitě. Pokud však nalejeme vodu na pánev, která má teplotu 200 stupňů Celsia, tak se voda hned nevypaří, ale utvoří kapičky, které běhají po rozžhavené pánvi. Jen pomalu se postupně zmenšují, až zaniknou. Při vysoké teplotě se kapka intenzivně vypařuje pouze ze spodní části. To způsobí, že mezi pánví a kapkou se vytvoří slabá vrstvička páry, na které se kapka vznáší jako na vzduchovém polštáři. Vrstvička páry zároveň funguje jako izolace, bránící intenzivnějšímu přenosu tepla z povrchu plotýnky do vody, proto se kapka vypařuje jen pomalu. Toto je tzv. Leidenfrostův jev. A nyní si usmažíme zmrzlinu. Ušleháme vejce a připravíme si kokos a zmrzlinu. Vykrojíme lžící kus zmrzliny a obalíme ho ve vajíčku a kokosu. Tímto způsobem obalíme všechny kousky zmrzliny a dáme je na chvíli do mrazničky. Do malého vyššího hrnce dáme olej, který zahřejeme na vysokou teplotu, asi 200 stupňů Celsia. Kousek obalené zmrzliny rychle ponoříme do rozpáleného oleje. Smažíme krátce do zažloutnutí. Smaženou zmrzlinu vyklopíme na talířek a rozkrojíme. Vidíme, že zmrzlina je uvnitř tuhá a studená. Zmrzlina neroztála. Obal z těstička tvořeného vajíčkem a kokosem po vložení do rozpáleného tuku vytvoří tuhou vrstvu, která je tepelným izolantem. Teplo se dovnitř za tak krátkou dobu nedostane.